Tak vítám vás tady u nás u železničních modelářů na naší již 33. tradiční modelářské výstavě v Hradci Králové. Jsme jedním z nejstarších klubů a vystavujeme tady kolejiště naše klubovy. Letos teda a příští rok to bude Téčko, za další rok to bude v roce 19 bude vystavený kolejiště H0. Máme tady takový, dobudovali jsme kolejiště vedle v prostorách americký středozápad. Je to takový trošku jiný kolejiště, zase by lidi viděli trošku jinou tu železnici. Vždycky na tom naší výstavě je část těch kolejišť obměněná, zvláště malý. Jinak u nás uspokojíme jak děti od roku, vláčko dráhou, tak až po zahradní železnici. Je tu na co koukat. Ve vitrinkách máme práce našich modelářů. Máme tady i drobných výrobců, ale máme tady i od firmy Tilik vystavený modely. Máme od firmy Tilik zapučený kolejiště firemní. Vedle ve vitrínách dlouhý léta spolupracujeme s firmou Merkur, takže tam máme vystavený Merkur a drobný zase český výrobce, jako je SDV, Dvořáček, Tečky. Myslím si, že každýho uspokojíme, je tu i taková jakoby malá modelářská burza, že hoši vyprodávají modely, někdy starší, někdy nový. Je tu i literatura, koupíte tu pro děti dětské kleštičky, výpravku. Prostě je to taková u nás už tradice, ten sortiment a ta nabídka je, řekl bych, ustálená.